Krásné dobré ráno, máme tady začátek týdne, pondělí 9 hodin a já jsem tady proto, abychom si spolu zacvičili, abychom si spolu nastartovali dnešní den a pomalečku koukám, že přibýváte a já vás zdravím postupně tak, jak přibýváte. Hanka Pospíšilová, ahoj, zdravím, byla jste úplně první. Přeju krásný den. Tak, já se krátce představím. Moje jméno je Aneta Daňkovská a s Kontovkou spolupracuju už pár let. A hlavní projekty, na kterých pracuju, je kvantování s dětma. Děláme tábor a zimní setkávání dětí, který teďka horlivě plánuju. A potom děláme ještě 5-denní čistící kurz, na kterém se setkávají dospělí, kteří na sobě chtějí pracovat a pracují na sobě vlastně pomocí techniky čištění, plus tu techniku čištění já podporuju dalšíma energetickýma cvičeníma, který pozbuzují možnost uvidět své vlastní stíny, nezaleknout se jich a pracovat s nimi. Takže to je Mária Čermáková, ahoj, zdravím. Ricky Rick, ahoj. Ráda vás tady všechny vidím a zdravím nové příchozí. Tak to je krátce o tom, co dělám pro kvantovku, nebo s kvantovkou dohromady a za spolupráce. A potom mám i svoje projekty. Pracuju ve svobodné škole Sadbury v Liberci, což považuji za úžasné místo, kde děti můžou vyrůstat v úplné svobodě, ale s hranicemi, tak jak každá svoboda hranice má, tak tady taky hranice máme a ty děti se je učí respektovat, protože ty hranice, které tam mají, tak dávají smysl. Takže to je jedna z věcí, kterou hodně ráda dělám. Jsem ráda přítomna růstu mladých lidí, nebo jakýchkoliv lidí, ale u dětí je to takové výraznější. A druhý ještě projekt mimo kvantovku je Jsem s lesem. A tady ten projekt je propojení přírody, propojení cvičení, propojení dechových cvičení, propojení jógy, propojení přespávání v lese a propojení práce s emocemi, protože tam rozdáváme všechny strachy, všechny nejistoty lesu a pokud se odezdáváme my sami lesu jako do náruče maminky, přírody a každý si tam stráví jednu noc úplně sám a považuji to za krásnou očistu pro kohokoliv, kdo tam přijdeme. To jsou takové ty asi nejstěženější projekty. A ještě s Rosťou Palackou teďka pracujeme na hodně zajímavém projektu, který se jmenuje Dětský kouč. Snad už se tady můžu říct ten název. Je to v podstatě tvorba zážitkového programu pro rodiče, který chtějí a ne jak to říct, ne řidičem jejich života, jenom koučem. Kouč totiž neříká, co by člověk měl dělat a jak by to měl dělat, ale učí toho druhýho v podstatě jenom otázkama sám sobě naslouchat a učí ho sám sebe pochopit a sám sebe následovat. A z tohohle důvodu jsme s Rosťou tady ten projekt nazvali Dětský kouč s tím, že my tuhle tu práci uděláme při těch různých setkáních s dětma, kdy se děti učí sami se sebou pracovat, se svýma přáníma a podobně. A rádi bychom tady ty poznatky, co máme už z té dlouholeté praxe, tak rádi bychom předali rodičům, aby nevznikaly zbytečné třecí plochy mezi rodičem a dítětem, a aby to bylo naopak navzájem podpůrné, aby si navzájem mohli darovat kromě svého času i ten způsob té komunikace, která potom může všechny vyvíjet a i
není kontraproduktivní, konstruktivní. Tak to je další projekt, který jsem prozradila. Já ráda pracuji na věcech, které mi dávají smysl, i když je toho víc. Další projekt, ještě teď mě napadlo AETV, možná jste slyšeli od Pavla. Taky se tady vlastně chopím té role moderátorky a budu dělat konkrétní rozhovory na konkrétní témata, která jsou mi blízká, s lidmi, kteří se nějakým způsobem dotkli mýho života. To je práce, která mě těší a na kterou se hodně těším. Že těch projektů je víc, na plus ještě online server Learnia.cz, kde můžete vlastně vidět všechny ty online kurzy. A jeden zatím první je tam ode mě, je to cvičení. Podobné, které děláme tady, je propracovanější a je trošku delší a víc se tam mluví a víc se tam cvičí. A je to od nejjednoduššího po nejsložitější. Plánuju ještě další online na tématiku dechová cvičení, na tématiku práce jenom s páteří, energetická cvičení a podobně. Tak a konec povídání, jsme tady teď, už se nás tady sešla pěkná hromada, takže vítejte tady a pojďme k otužování, protože já s tím nedám pokoj. Včera jsem dostala zajímavou otázku, která myslím, že je na snadě tady je říct a odpovědět na ní můj názor. Určitě ty názory se můžou různit. Přišla otázka, která určitě pro mnohé z vás je důležitá. Jestli, když se člověk pravidelně neotužuje, tak jestli nevzniká taková ta jemná, tenká vrstvička tuku po celém těle. Jakože ta známá se zeptala, jestli z ní pak nebude borování, nebo co jsi to napsala. Takže, nebo tučňák, tuleň. Jestli to otužování neudělá právě takovouhle reformaci těla, že se to tělo nějakým způsobem obrání, oplácá proti té studené vodě. A můj názor je takovej a moje zkušenost osobní, i nejenom moje vlastní, ale i s lidmi dalšíma, co se otužují, je taková, že ano, může se to tak stát, může to tělo se opravdu takhle jakoby ochránit tím, že si tam tu vrstvičku tuku dá. Je otázka, jestli je to pro někoho dobře nebo špatně. Nicméně moje osobní zkušenost je, že když pracujete se svým vnitřním ohněm a jdete sice do otužování, ale pak hnedka jdete do intenzivního drhnutí každé části těla nebo kartáčování celé části těla, když vlastně úplně do ruda promastírujete celé tělo potom, co vylezete z té studené sprchy nebo ze studeného bazénu nebo z jezírka a když se potom hodně teple oblečete nebo vstoupíte do hodně teplé vyhřáté místnosti a opravdu se zahřejete tak, že vás nestudí ani ruce, ani nohy a cítíte, že to ve vás pulzuje, tak tady ten pocit dělá právě opak, že vlastně nebo mám tu zkušenost, že spaluje energii a vlastně to té postavě naopak prospívá. Takže, ale je to o tom pocitu, který je potřeba rozpoznat, naučit se ho rozpoznat a vědět, že opravdu ten oheň vnitřní mám pod kontrolou a umím s ním pracovat. Takže za mě, proto vám vlastně pořád kladu, nejenom proto, ale a to je nejdůležitější momentu při tom otužování, že ten oheň si v sobě opravdu udržíte. Jo? To neznamená, že ho uhasíte nebo nějakým způsobem zmírníte, ochladíte. Naopak je to vlastně takový impuls, ta studená sprcha, je to jako taková injekce, která aktivuje. Jo? O to nám jde nám o aktivaci, nejde nám o to, aby se tělo začalo přizpůsobovat nějakému klimatu tím, že se začne třeba vytvářet zbytečně podkožní tuk. Takže to je odpověď za mě. Zajímají mě, jestli máte jiné zkušenosti nebo jiný názory. A teďka už od otužování pojďme sem. Zavřete si oči. Teďka v průběhu 3 dnů probíhá takové zajímavé období, které pro naše předky Kelty i Slovany
velmi důležité, protože se otvírala brána mezi naším světem živých a mezi světem těch, co tady mezi námi už nejsou. Včera jste měli výzvu s vděčností se propojovat s těmito předky. Tak se pojďme ještě teďka při tomhle krátkém naladění se nad tímhle tématem zastavit. A jenom chvíli se a pocit tu vděčnost, jenom tu jednu jedinou vděčnost, která je poměrně veliká, nebo může být veliká, může obsáhnout celé tvoje cítění v tenhle moment. Vděčnost za to, že jsi tady. Zrovna v téhle formě, jakou máš. Díky tomu, že se potkali tvoji rodiče, díky tomu, že se potkali tvoji prarodiče z obou dvou stran. Díky tomu, že se zase jejich rodiče setkali a splodili další potomky. A dál a dál a dál, takhle ta šňůra pokračuje hodně hluboko do minulosti, kde v prvopočátku byl třeba nějaký jeden pár. Nebo dva páry. Pra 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 předků. Tímhle tím směrem pošlu tu vděčnost tady těm všem lidem. Je to velké množství lidí, kteří už sice nejsou na téhle planetě, ale hmotnou část života tady po ní chodili a něco tady tvořili. A kromě toho, co v životě žili a tvořili, tak vytvořili i tebe. Respektive možnost toho, že tady jsi v téhleté formě, tak prožívej, nebo dej si možnost prožít tuhletu vděčnost. Pojďme na aktivaci. Dneska bude aktivace na třásání. Tak, může být příjemné, může být zajímavé tohle cvičení ukázat dětem. Je podle mě zábavné a je to velmi jednoduché. S nádechem půjdeme na špičky. A s výdechem necháme celé tělo roztřást tím, že hýbeme špičkama a patama, se nedotýkáme země. A u toho ještě vyluzujeme zvuk. Takže hluboký nádech. Ještě dvakrát a dokud nám nedojde dech a zvuk, tak to dokončujeme až do té chvíle, dokud nám dojde. Takže ještě dvakrát. A naposled. Hadrový panáček. Je to cvičení, které krásně uvolní svaly před cvičením a kostru to krásně protřese. Můžou se občas některé klouby vrátit na správné místo. Takže je to určitě velmi relaxační pro tělo, já to na sobě cítím. A můžete si to vyzkoušet opravdu s dětma, protože děti tady ta věc dost baví. Teda záleží v jakém věku, ale je to fajn s dětma. To je takovýhle
cvičení dělat klidně každý ráno. Můžete dělat lva, můžete dělat tady to vytřásání a čmeláka a cokoliv dalšího. Tak a teďka už dáme dechové cvičení, prudké vydechování nosem a nádych šodhanu. Posaď se rovně tak, jak to jenom jde. A dáme 135krát nebo méněkrát, kolikrát potřebujete. Podsazená pánev, rovná páteř, ramena visí volně dolů, brada je zastrčená. Můžeš si vyčistit nos předtím, než začneš, a jdeme na to. Chvíli volně dýchej. A můžeš rovnou přijít na nádech šodhanu, nádech pravou nosní dírkou. Výdech levou. Nádech levou. Výdech pravou. Výdech a nádech každou dírkou. Ještě chvíli pokračuj. Právě teď podporuješ pravou a levou mozkovou hemisféru. Právě teď a jejich propojení. Právě teď podporuješ imunitu horních a dolních cest dýchacích. Právě teď pročišťuješ energetické a nervové dráhy v těle. A právě teď kultivuješ svoji energii a máš možnost ji nasměrovat. Ještě pokračuj. Pomalu dokončí a jdeme rovnou pokračovat cvičením. Posaď se
rovně s nataženýma nohama před sebou a zacvičíme si cvik tahání lana. S nádechem by pravá paže vzhůru, sevřeme v pěst a s výdechem, jako kdybychom tahali zpevněnou paží na středu těla, nějaké lano zavěšené na kladce a s nádechem dalším je druhá paže. Je to cvičení, které podporuje koncentraci, posiluje ramena, celé paže, držení zad. Poslady. Povolíme a na chvíli odpočineme. Dělejte si jakoukoliv úlevovou pozici, která je vám příjemná. A pokračujeme dál. Zůstaň sedět s nataženýma nohama. Paže před sebe, tlaněma vzhůru a s nádechem beru to, co potřebuji do života a s výdechem naopak odevzdávám to, co už dávno nepotřebuji. Tímto cvičením posiluješ ramena, paže, držení těla, bříško je zatažené, dýcháme volně, podle dechu, podle rychlosti dechu cvičíme. Můžu ruce vyvěsit volně, nebo se o mě opřít, dělejte si zase pohodlí. A budeme pokračovat dalším cvikem. Začínáme v této pozici, paže můžeme mírně tlačit do zádu a s nádechem zase jdeme směrem na ramena a s výdechem odevzdáváme.
odevzdávám do stran to, co už nepotřebuju. Odpočinu. Můžete si přesednout do jakékoliv jiné pozice v sedě, abyste měli rovná záda. A pokračujeme dalším cvikem. Položíme ruce na ramena a budeme lokty kreslit kružnice, co největší nám půjdou, a prvně půjdeme směrem dopředu, s výdechem a s nádechem rozevírám hruď. Povolíme. Na chvíli uvolněná ramena i záda. A pokračujeme dál. Polož si zase prsty na ramena a tentokrát půjdeme opačným směrem do otevření. Nepracujeme jenom s trapézem, lopatkami, celými pažemi, rameny, hrudním svalstvem, mezižeberním svalstvem, ale taky s energetickým centrem našeho srdce, našich plic. Posledy, výborně, povol. A teďka už nás čeká jenom vibrační cvičení a výzva. Máme za sebou vdechové cvičení, naladění se, obyčejné cvičení. A teďka vibrační cvičení, které zopakujeme ze včerejška. Takže v pozici zajíce si zaspíváme mantru OM. Vzniká tam zajímavá rezonance s podlahou a člověk vlastně v pocitu bezpečí, úplně takové jako usebranosti, sám si rozvibrovává svým vlastním léčivým hlasem svoje tělo, svoje buňky a to
vytvoří si míru milovný prostor sám v sobě. Takže s nádechem vzhůru, s výdechem do pozice zajíce, opřu se o předloktí, o čelo. Tři hluboké nádechy a třikrát om. Chvilku nechte doznít, jak cvik, tak vibraci. Tak a poslední věc, co nás dneska ještě čeká, je výzva. Takže tady je. Včera jsme se věnovali vděčnosti za to, že tu byli naši předkové a že díky nim tady jsme. A dneska pojďte dát tu vděčnost sobě, že tady jste v takové formě, v jaké tady jste, protože jste si ji dost pravděpodobně vybrali. A teď ji ovlivňujete každým svým dnem, každým svým žitím. A tak si dejte tu vděčnost za tu formu svého života, jakou teď máte, jakou jste si zvolili postupem času. Uvědomte si, kam všude jste schopni tu vděčnost dát a kam trochu míň. A ta místa, kde tu vděčnost nejde dát, tak na ty se zatím nezaměřujte a zaměřujte se na ta místa, kde vám ta vděčnost jde dát dobře, kde cítíte tu vděčnost doopravdy, bez nějakého přemáhání se. Takže to je dnešní den vděčnosti sám sobě. Přeju milej, hezký den, užijte si ho. A zítra zase v 9 ráno tady a dneska večer opět meditace. Mějte se krásně, namaste.